Zdravíčko, pánové, vítejte do dalšího dílu hru Dishonored. Vysoký chaos a dnešním cílem bude zabít nejvyššího overseera, Campbella, nebo lorda regenta, že jo. Tenhle díl bude trošičku asi nevšední. Já vím, jak to dělá většina lidí, ale já to udělám trošku jinak, abych vám ukázal ten vršek té věže, jak to tam vypadá. Tak, my se máme utracený, Rony taky, tak můžeme rovnou na to. Ready to face the Lord Regent? About time we took care of Mycet. Long past time. Upgrady vlastně máme úplně všechny koupený, takže tak, nebo zatím všechny, co tady jsou. This is it, Corvo. Your last memories of Dunwall Tower might not be good ones, huh? So maybe you could make up for what happened back then. Jo, to není Campbell vlastně, Campbella už jsme zabili. Tohle je prostě Lord Regent. Spymaster, bývalý. Lord Regent. Built himself quite a place at the top of the tower. Calls it his safe room or something. Crazy if you ask me. Another point of interest while I'm giving you the grand tour, Corvo. No, tam dneska nepůjdem. Nebo vlastně půjdem, protože potřebujeme kód od toho sejfu. Jop, dík se mi, ale čau. Tak ono je totiž taková věc, že on je ten Lord Regent tam v svém pokojíčku, dokud o nás neví, ale jakmile vyplašíme a bude vědět, že tam jsme a že si pro něj jdeme, tak uteče do své safe roomky na vrcholu Dunwall Tower. A tam je to docela vtipný, tyhle, tam bych docela se chtěl dostat. Kde je ten amulet tadyhle? Rychlý stín, to by se mohlo hodit, co? No, rože uplížení se už pohybá rychleji. To se nezbraně tě nespomalují. Tak. Jo, to je právě, že tam je ta runa, co je 201 metrů. Já jsem ji snad, jakože vždycky, když jsem dělal stealth playthrough, tak jsem ji nikdy nezískával, protože ona je prostě v té safe roomce. Ty vole, super bay zase. Ona je v té safe roomce, kam se prostě nedostanete, pokud, jako, jedině, že byste šli 100% playthrough, ale jinak, jako by, když jdete non-lethal, tak tam nemá vůbec cenu chodit. Takže za těmhle dveřma je ten obloukový stožár. Takže musíme jinudy. Pejpeček je tamhle. Tak. Tam je další. Jinak jsem se díval, co všechno jakoby stěžuje ta nejtěžší obtížnost. A je to víc věcí, než jsem říkal. Je to samozřejmě to, že ubírá nám víc zdraví, elixir nám dávají míň toho, že jo, many i životu. Potom nepřátelé se nás mnohem líp všímají. A pak tam ještě je, že víc nepřátel je agrovaných na nás a víc na nás útočí. To znamená, na třeba střední obtížnosti na vás zároveň útočí jenom jeden člověk, takže můžete hezky si vyčekat, jenže tady prostě na vás zaútočí třeba 4 nebo 5 lidí najednou, takže v tom je to taky mnohem těžší.
možná tam jsou ještě nějaký další tweaks, ale jenom nevím ještě. Ale hlavně jde o to, že prostě po vás je tolik lidí najednou. Tak, to byl perfekt Perry. Jo, tam je ten mučitel, toho se nám minule absolutně nepodařilo zabít. Tak to dneska musím taky zkusit. Tak, tady je jedna runa. To si rovnou můžeme odemknout. No, vlastně nic, že jo, jedině vitalitu. Ale já bych si chtěl odemknout, co tady máme. Žravé hejno jsem si chtěl docela odemknout, no. Po malém času je fajn, ale sežere to strašně run. Právě že tato runa, která je tady 90 metrů, tak ta je v tom savehouse. A ono se tam nedá jít tudy venkem, ono musíme jít vnitřkem a pak tam tím jeho pokojem projít do zádu a tam se teprve leze jakoby nahoru. My tady, když tyhle ty týpky zabijeme, tak si můžeme přímo s ním promluvit, že si pro něj jdeme a on bude vědět prostě, že si pro něj jdeme a on je teďka někde tam nahoře a on tam teď půjde do toho svého safehouse. První pokecáme v tom přenosovém centru. Je potřebujeme klíč. Tak vlastně, já ještě znám cestu bez klíče samozřejmě, že jo. Máš ty kámo klíč, ty? Tady je ten oblokový stožár, ty. Jsem pamatil, jak jsem to získával, on asi někdo venku měl klíč, předpokládám. Abych se s ním rád pokecoval aspoň trochu jako po samotě, víš co. Takže proto je chci dostat nějak teďka lehce stealthovo. Ty vole, já se fakt nespomínám, jaký klíč se o to. Já myslím, že ten klíč on měla nahoře. Že první musím jít nahoru, tam získám ten klíč, snad, ty vole. Tady je ten jeho safe. A v tom sejfu je něco jiného, co by mě zajímalo? On má tam pokladnice, no. Jinak tady ale nic nemá. Ani ten klíč, co potřebuju. Tak tebe teďka krásně zapíchnu, díky, že jsi se jí takhle usadil. Jo, tímhle spínačem si s ním můžeme jít pokesat právě. Počkej, tady je ještě jedna hlídka, tady.
Tak, tímhle se tady vypíná ta zeď. Já přemýšlím, jestli s ním půjdem pokesat hned, nebo až potom. Tyjo, klíče od kuchyně v Dunwall Tower. Ježíš, tyjo. Jak jsem se tam minule dostával všude. Já jsem fakt někde ten klíč musel sehnat. Bez toho klíče jsem úplně fucked up. Uf, tady nahoře je nějaký léč, tak. Tam je klíč na stole. Otázka, jestli sem dostanu tudy. Ty jsi guard, ne? Ty nejsi civilista. Tak, tamhle je guard sice, ale... Jo, tady je ta kuchařka. Tady už vypadne hezky, tak... Tady je klíč od strážnice, ale to není úplně, co jsem chtěl furt. O to jedno, tady tyhle dva kardi budou kecat o tom, že... Tam je tam učírna. Ten týpek, jakmile si nás všimne, tak jsme prostě v piči. Takže já musím zabít prostě tajně. Takže, já se tady radši hodím quick savík. Tak. A je mrtvej týpeček, vidíš to. Tak zase tak nesmrtelný nebyl. Within the high walls of your enemy's stronghold, what an impressive sight you make on your way to face the Lord Regent. How will you end his reign? By blood or by truth? Krví. He's not an easy man to get close to. Já vím, no, já si to ještě stěžím o to, že se mu ukážu, kámo. Protože já prostě jsem ten největší rebel, že ano. Tak, to má toho čokla ještě hotový, jo? Ještě tady máte něco, pánové? Jabko, mince. A to je všecko. Jo, a nahoře je ta skrytá místnost, co jsem tak chtěl minule ukázat a zapomněl jsem na to. A tady ještě, až se rozbíjí to sklo, ale na to potřebuji ten můj kostěný amulet. To znamená... Takhle. Když je ten vysoký chaos, tak je fakt hodně těch užitečných amuletů, no. To je horší ten výběr potom. Ale tak o tom to má být, jo. Kurva, tady jsou strašně hlasitý ty zvuky, ty vole. To je všechno totiž za sklem, takže já potřeba bych cípl, abych to mohl rozbít. No dobrý. Máme jedna věc. Tady je druhá drahá věc, to jsme vůbec nebrali minule, takže to je krása. Tak, to je další stopáď, jo. A tady jsou strašně hlasitý ty zvuky těch hodin, já nevím proč. Tak tady v této části jsme vůbec nebyli minule. Tady ještě ta zeď světelná a všecko.
Tak. Důle lehce mesi, ale dali jsme to. A teď konc, kde máme ten kostrý amulet, tamhle v rohu. Tady se dotknete světla a odemkne se tajný průchod v krbu a to je jakoby skrýš pro císařovnu. A je tady vzkaz. To je dopis od císařovny Korvovy. Padající hvězda. Když někoho při zaskoku získáš trochu many, no. To jsou životy a mana. Normálka. Tak. To máme ten skrýš tajnou. Teďkon. Na střechu přenosové centrum a my si chceme vlastně pokecat s tím regentem, tak kurňa. Já jsem to takhle skipnul zase. Ale klíč od pokoju lorda regenta, nice. Ale ještě potřebujeme. Vlastně potřebujeme všechno, hele, drobné snícení. Upgrade jsme sebrali. Takže to bude něco novýho, to jsme minule neměli. Jo, to je od pokoje Lorda Regenta klíč, jasně. Tady pořád nemáme, sakra. Mě by zajímalo, co tam můžu proběhnout, když pomalím čas. Zkusíme to, dáme quick saveík. No, šlo to nějak. Here to kill the region, aren't you? Yeah. Spare my life, and I can help you beat him. He makes recordings on audiograph. Secrets. Tak dáme si. Dáme si to žravý hejno. Jo, ty hodiny mě štvou, ale to je hrozný zvuk. Jo. Audiograph card. 935, dík moc. Tak teďka se půjdem panu regentovi ukázat. Jdu si pro tebe, kámo. Yeah.
Kdo si pro tebe, kamaráde? Koukej, sundat si masku. Tohle reakce bysme nedostali normálně. Enjoy, pánové. Jamenka. A to je jenom to malý ještě, hej no. Pak je tam ještě velký, hej no. Chtěl něco tam zkusit, ale on se nenechal. Tak, co máme tohle? 935 je ten safe code, takže tam ještě zabijeme. To máme další coiny. Tohleto, dík moc. Vybereme to tady absolutně totálně. Co jsi to měl tady, kámo? Obráz, vidíš to, ten se nevzal. Obráz, díky moc. Tady je ještě ta, jo, tady si já svém kapsy. Tudy se nám pocit nahoru do té věže. Ale my to chceme ještě lehce tady vybrat. Skatovačku už máme, tohle máme. To jsme tady vlastně už všechno vybrali, mám takový pocit. Ale tady ještě tohleto. Žalm vševidoucího. Tam jsou ty jejich konstrikce, nebo jak se tomu říká. A to je asi Jane, tak jdem. Jdu si pro tebe, kámo, teď už víš, že jsem to já. Tak, na střechu Dunwall Tower. Jak on to tady má? Má tam tu runu 100 pro. Má tam 100 pro i tolboje. Alarmy a tak dále, samozřejmě. Tak to máme všechny stráže venku. Tady už jsem byl kouskem a slyšel jsem toho tollboye tam chodit. Jop, jop. Tady je postranní okno otevřený. Ne, tady není. Tak vedle. Nebo možná na střeše. Teď jsem jistý, tady jsem... Tolikrát jsem tady nebyl zase. Dá se tam vylíst? Nedá.
A jo, toho boje už tady je ukázaný týpeček. Fakt nevím, jestli teďka si hlavním chodem. Ono se tady pak jde ve dvojce. A je to tady trošku jiný. Jo, je tady otevří. To je blbý, no, on si nevšiml ten kokot. A, to jsem potřeboval, vidíš to. Tak, to je další typek vyřízený. Jak to tady vypadá? Tady máš nějaký goodies. Jako to už, to si můžeš zapínat jak chceš, kámo, teďka už to jako je úplně k ničemu. Jo, oni tady jsou ještě dva, aha. Jo, ono jich je tady hodně, no tak jdem na Regenta rovno. Ty vole, mi dali. Tak to musím udělat ještě jinak trochu. Já ho chci zabít nožem, ale nechci na něj házet granát. Jako já vím, že bych to mohl udělat, ale já mu chci dát prostě ten šťavnatý step. OK, to máme tohle tu věc, takže... Já vím, že vlastně už ty zásoby nebudu potřebovat, protože oni pak se něj otráví a všechny mi je seberou. Tak, cíl zavražděn. Tady jsou ještě tyhle pánové na holení. Tak, to už jsou snad úplně všichni. Tak, chaotický vysoký chaos. Tak se mi to líbí. Tak. Klíč od poradní místnosti, to je tady to. Jo, tak ona je to poradní místnost, jenom je prostě tím, že je poradní, tak je to úplně totálně zapečetěný. Tak, ztráta podpory.
Přístup věží od zajímadla není není nechráněn, no, takže tak, no. Tam jsme o tom, tak jsme přišli, že jo. O tom vidíme. Tady je krásná mapa celýho, nebo skoro celýho. Je tady Dunwall, tam jsme my. Bastilian, Sagunto, tamhle Potterstead, Whitecliff, Culero. Ale dvojka se odehrává úplně na jihu, to tady není ukázaný na karnece. Tady je mapa úplně celého Dunwallu. Řeka Wrenhaven. Teďka ty břehy, nevím jak se jmenou. A jop, to je všecko. Let's go. Někdo si nevšim? Nevím o tom. Jo ty? Tak to máš docela smůlu, kámo. Tady to je docela v plném proudu, nice. Tak si užívejte, pánové. No to je chaos, ty vole, to je skvělý, vole. Ty vole, já žiju, tak to jo. Tak jdem, kámo, pojď. No, já si myslím, že jo, hele. Thanks to you, Corvo. All right, let's go. Tak, jak to vypadá? 45 zabitých. Zabili jsme mučitele, prozradili jsme rodu Regentovi, kdo jsme, to je muž pilouč chovnu. Našli jsme úplně všecko, i docela slušný prachy. Big changes. Makes me uneasy to tell the truth. A small fry like me always gets the worst of it. But maybe it's going to be different now. Lord Regent is gone. The Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar. No doubt waiting to raise a glass in your name. Me, I think I'll just linger out here if you don't mind. Reflect on things while we have a moment. Congratulations, Corvo. Tak, dojdeme ještě za Pierrem. Jo, on Pierro vlastně bude vevnitř. No tak potom. Všechny. Jop, to je ta změna jejich chování. Že prostě, když hrajeme vysoký chaos, tak ona taky... Začne v nás jako vidí, ona v nás vidí příklad, takže... Taky bude chtít, aby měli všichni s ní strach. A bude se mstít. Tak, teďka nás otrávili úspěšně. Ty mi něco můžeš vyrobit, kámo? Prosím tě? Já vám jsem objevil ten upgrade, abych ho docela chtěl zkusit, víš? Prosím, vzpomínám, co to je. Jo, tady kreslí tenhle obrázek. Ten se taky změnil, jsme tam s nožem na hromadě mrtvol. Tak Piero, dej mi prosím tě upgrade. Jo, výbušný náboj do pistole, to je ono. Výbušný náboj do pistole, vole. Jo, jo. Ty si hned koupíme, vole. Dá se koupit? Nedá se koupit, 5 z 10, 2 z 10, jo, mám málo elixíru docela.
Kurva, tu jsem nechtěl koupit ty skatovačky, jsem vyhodil 200. Tak nic. Tady je výbušná kulka. Tak aspoň 6, dobrý. Výbušný náboj do pistole, to je věc, ty vole, jo. To se jako moc nepoštěstí si to vyzkoušet, protože to dostanete až takhle pozdě ve hře. Kde vám teďka sebere u ty výbavy, že jo. Takže to pak můžete vyzkoušet akorát tak maximálně na tady těhle těch gardech, co budou tady. Ale tady, když si o vás všimnu, tak je tady takových tollboyů, že to je plný bordel. To je takový trochu divný, no. Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Jo, jsem mrtvej. Teďka mi řekl, že mi dal jenom půlku jedu, protože prostě, aby jsem mohl pokračovat ve hře, že jo. A teďka mě odplavili sem a tady mě najde ten Doubt a ty jeho debilci. Seberou mi zbraně a hodí mě do díry. Visit his shrines. I visited those shrines too. And I know what it felt like to shovel blade into your empress. But I don't know you. Who you are, and who you fight for. You're a mystery. And I can't allow that. Oh yeah, hit to tam. Jump in the pitch, du-du-du-du. Jo, on je tady ještě tohleta část s tím, vole. Here you are at last. Jo no, zajatý smůže, co zabil mou císařovnu, váhu. Váhu. Aha. Zpátky v díře. S krysama, mňam mňam. Krysy jsou moje kamarádky. Stejně jak v minulém playthrough, vím, že to říkám často. To samozřejmě uděláme až v příští epizodě. Dneska už hrajeme docela dlouho. Tím, že jsem to tam prošel všechno v té Dunwallské věži. Ale myslím si, že to bylo fajn, teda trošku chaotický ke konci, ale tak... O tom to je, ne? Když hrajeme na nejhorší ending. OK, tak se mějte, pánové, a čus.